Dobrý večer, je po půlnoci, dneska je velký den pro mě 24. Den, ke kterému směřovala moje práce už několik týdnů a měsíců, možná celý život. Místo toho, abych se soustředil na přípravu koncertu, který bude vlastně už dneska, protože po půlnoci už dneska v O2 aréně, tak musím říct, že jsem se pořád ještě nespamatoval z zážitku, který jsem zažil dneska ráno. Jel jsem do práce před 6 hodinou trabantem a jel jsem a najednou, po té, co jsem vyjel z domova, tak jsem zažil šok, že jsem viděl nejdřív přejetý dva kance a pak jsem viděl dopravní nehodu, která vypadala strašně tragicky. Byla tam multikára z kůly na korbě a za to multikárou nabouraný auto s tím, že jeden ten kůl byl proražený předním sklem a tam byl zaklíněný člověk, který chroptěl. Vypadal hrozně špatně a kolem pobíhala paní a strašně volala jako o pomoc, že volá záchranku, tak já jsem zastavil, byl jsem z toho úplně hotový a teď jsem řešil prostě, co prostě, jestli můžu pomoct a tohleto. Ona říká, jo, volám záchranku, tohle, já jsem si vzal tu paní na té záchrance, na tom telefonu, co byla. A ona mi říká, jo, záchranka jede. Já říkám, já tady jsem prostě s tou paní, ona, ta paní prostě strašně křičela, strašně brečela, volala, že prostě jí zemře manžel a on tam chroptěl a já jsem nevěděl, co mám dělat. A ta paní říká, jo, a říkám, ta záchranka, jestli jede, a ona říkala, že teda záchranka jede a jediný, co potřebuje je, že jestli bych si nesednul do toho auta a nepokusil se trošku jako cuknout, jako zacouvat zpátky. Tak jsem to udělal a teď jsem úplně viděl, jak jsem zařadil zpátečku a couvnul jsem trochu, tak jsem viděl, jak se tomu pánovi vedle mě jako by ulevilo, říkal mi to i do telefonu. A ne, pán jako se na mě podíval a já jsem byl jako strašně šťastný, že je mu líp a najednou prostě zničil nic. Všude kamery a objevil se tam Kazma. A říká, tak jsme tě chytli. Chytli jsme tě prostě, jel si v autě a nebyl to trabant. Musím říct, že první okamžik, který jsem prožíval, já to vlastně ani nepochopil, já jsem to vůbec nevnímal, jsem byl tak šťastný, že tomu pánovi nic není, protože to vypadalo tak reálně, tak to si ten dovedete představit, jak tam byl proražený tím sklem, ten kůl a pán prostě jak chroptěl a paní tak strašně křičela, jsem byl tak šťastný, že je v pořádku a že se nic nestalo. A teď tam kolem mě prostě lítali všude kamery a říkali, že prostě jako jsem prohrál sázku a já předně řečeno, já tam tak stál prostě před 6 hodinou ráno a vůbec jsem nevěděl, co na to mám říct. Kazma říká jakože, no tak to auto je teďka naše teda to a já říkám, no jo, tyjo, to asi jo teda, to je pravda, slib je slib. A pak mi došlo prostě, že mě to přijde tak byl jsem z toho prostě strašně smutný a jsem z toho vlastně nešťastný ještě do teďka místo toho, abych se prostě soustředil na zejtřek a ráno stávám do práce, tak prostě na to furt myslím, že prostě ta paní na úplně práce, tak prostě na to furt myslím,
že prostě ta paní na ústředně prostě záchranky, že jo, mi říká do telefonu prostě, jo, prostě záchranka jede, ale já potřebuji, abyste si sednul za ten volant a snažil se prostě zachránit tomu pánovi ten život. A já jsem tu chvíli vůbec na nic jiného nemyslel, jenom prostě, jestli mu můžu pomoct. A tak jsem to udělal a ona po té, co vlastně skončilo to natáčení, tak mi děkovala a říkala, že prostě, že to bylo skvělý, že jsem zastavil a že by to bylo skvělý, kdyby prostě takovýhle byl každý řidič. A já jsem byl v takovém šoku, že prostě já jsem říkal, já jsem prostě prožil teďka minuty, kdy jsem se zachraňoval opravdu, já jsem fakt myslel, že ten pán umře, to bylo prostě hrozný a vlastně všichni ostatní to brali samozřejmě jako televizní show, včetně těch dvou lidí, kteří samozřejmě byli herci. A já jsem fakt prožil jako trauma, že jsem myslel prostě, že opravdu někdo umře, že prostě to vypadalo příšerně, on byl úplně naražený prostě kůlem. Ten kůl byl naražený prostě na prsa a chroptěl prostě a ta paní tak strašně křičela. A když mi řekla prostě ta paní na té lince té záchranky, abych to udělal, tak jsem vůbec na nic jeho nemyslel, takže mi prostě všichni moc děkovali. Tak jsem se vlastně o ten zážitek s váma chtěl podělit, protože jsem nikdy nic takového nezažil a říkal jsem si, že třeba to někdy v budoucnosti jako někdo nedobrovolně zažije taky tuhle tu traumatickou situaci. Prostě, že bojujete o něčí život, stanete se svědky, prostě třeba dopravní nehody nebo nějakého neštěstí. Už ráno jsme prostě v rádiu, kde jsem o tom radši nemluvil, nechtěl jsem prostě, byl jsem z toho hotový, neměl jsem prostě chuť to říkat do éteru, tak jsme hledali nějakou, já nevím, Katka hledala nějakou nadaci na pomoc obětem prostě dopravních nehod. Přímě řečeno vlastně celý den místo toho, abych zkoušel na zítřek, tak jsem myslel na ten zážitek a prostě jiný. Já jsem byl tak rád, že byli naživu prostě, ale pořád prostě vlastně se z toho nemůžu moc pamatovat, protože jsem tady teďka projížděl tím místem, kdy vlastně Kazma na mě nachystal tuhle tu věc a pořád to ve mně je. A já jsem mu říkal, jakože, a ono, tak si prohrál tu sázku. Já mu říkám, jo, takže jsem, jakože vůbec, jakože já jsem zachraňoval lidský život, tam prostě paní mě co říká, to jsem jí měl jako říct, že jo, promiňte, já nemůžu zachránit ten lidský život, já prostě si nesmím sednout za volant jiného auta a nemůžu těch 10 cm čuknout autem. Chtěl jsem se prostě s tím svěřit, no. Takže to je moje půlnoc 24. dubna v den, který jsem měl tak vysněný. Tak uspávám dobrou noc a ráno naslyšenou v rádiu. Thank you.